Havelková. Sedmičku má Tabis First, čtyřetá Bělka, stáje Success, trenér Zdeněk Mimra a v sedle amatérka Ivana Machačová. Osmičku má Galnoc, třetí Hnědák, stáje doktor Liška Jelen, trenér Jaroslav Jelen a v sedle Tatiana Mášová. Devátým účastníkem je Falstaff de Bers, pětiletý Hnědý Valak ze stáje Cikáda v tréninku Libora Šindara a v sedle amatérka Kateřina Kuntová. Plánovaný start je 14.00. Cena města Netolec byla ostartována, nakonec tedy pouze 8 koní, když kůň číslo 9 Falstaff de Bers tedy do dostihu nenastoupil. Nejrychleji se tempa ujímá Prestige of Grácie, Like i Trinity, zvnějšku blíže k bariéře, potom je Bluegrass Boy. To je tedy vedoucí trojice, těsně sledována ještě Tabis First. Samozřejmě velmi rychlé tempo v dostihu na 1200 metrů, v tuto chvíli na první pozici Bluegrass Boy. Ale ten tam špatně vytočil, posunul se do vnější stopy, vypadá to, jako by jezdec měl problém udržet v dostihové dráze Prestige of Grácie na prvním místě. Tak poprosíme sanitku, aby se dostavila do protilehlého oblouku. Koně půjdou do cílové rovinky ve vedení Dark Absolu, na bariéře je to Step Star, mezi nimi Prestige of Grácie. Tak z této trojice by měl vzejít vítěz dnešního třetího dostihu. Uvidíme samotný posledních 100 metrů, Dark Absolu změšku na bariéře Step Star. Dark Absolu a Step Star bojí o vítězství v ceně města Netolic. Vypadá to Dark Absolut, ale Step Star se nezdává. Dark Absolu nakonec první, Step Star na druhém místě, Everest Hill na třetí pozici, dále Galnoc, Prestige of Grácie, Like a Trinity a Tabis First.